Dámy a pánové, mé jméno je Elder Vampirius a vítám vás u dalšího dílu ze série Warframe. Dneska bychom mohli pokračovat na Evropě. Tedy, co nám říká naše mapa svatá? Ukaž planety. Venuše nás nezajímá. Chceme Evropu. A můžeme začít tím Armarosem. Ještě se podívám, kolik mi tam chybí. A dáme to na 300. Ať to loguje nějaké hráče, protože na té stovce jako je to lepší odezva, ale málo jich se připojuje. Takže ať nechodíme furt všecko solo, i když je to veřejně otevřené. Radši 300 milisekund a uvidíme, zda se někdo připojí, či nikoliv. Jako je to nepříjemné mít ty mobky, když se sekají, ale zase úplně všecko chodí solo, taky není vončo, takže je to fajn, když se tam někdo logne, je to zpestření. Tak, pojďme na to, pozabíjet mobky. Nekonektl se nikdo, nic se neděje, sundáme mobky, takže je to vůst celkem. Máme jich tu pár na zabití, tak to jdeme usmažit. Jdem si to užít. Pes to neotevře. A pěkně nabíhejte. Aha. Taká zajímavá mapa. Juggernaut. They were lured out by the death of infested. Lay low and it should go away or amp up the fight to draw it out. Check them out. Put the. Tož. Herdek s ním skákáním. Tak kde fakt ho máme? Thank you.
nic. A, tady je. Ideál, search and destroy. To je paralička. Tenhle to zase tak moc nebere. Pojďte, pánové. Successful mission. Find extraction. Nice. Ah, ten nikdy tu skřínku neotevře. A pryč. Takem zajímavá mapka. Messages in your inbox, operator. Co mi tam přišlo? Liko. Verda blueprint. Tak. Měla se to píká excavation. Crossfire spy. Capture. Excavation, zkusíme tady ten. To by ještě mohlo. Here in search of lost artifacts and items buried deep below the surface. The scanner has picked up a target.
Go to the dig site. Complete. Aha. Tady začíná zábava. To pěkně upečem. Necháš to být. The scanner has picked up a target. Go to the dig site. Pečinky. Has just been rewarded. Extraction is available if you choose. An artifact has been located. Proceed to the dig site. Excavator deployed. Protect the unit while it extracts the artifact. It is the bečko. The bečko úplně jinde. Nějaký výtah. Okay, tak ne. Tam zrovna nechci pokračovat. Je ten východ. Look what we just uncovered.
to jsem rád, že mi to zaseklo. A tady to je. Shoot. Splněn, to si je on. Dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme, ideální doba. Prošli jsme si na Evropě Armaros, Cholistan a víceméně tam už toho moc ani nezbývá, abychom dokončili tu Evropu. Tam už toho bude jenom pár. Livneme squad. Doufám, že se vám to líbilo. Pište komentáře, lajkujte, odebírejte. Jak jsem říkal, no poslední čtyři tady jsou a bude to kompletní, takže v brzké době to doběhneme do cíle, jak se říká, a ukončíme Evropu. Děkuji za zhlédnutí dnešního videa, těšte se na příště a zase na viděnou.